skupinového videa. Dnes je 24.12. a jako poděkování za 5000 odběratelů tu pro vás mám ask. Ještě jednou bych chtěl poděkovat za tuto neskutečnou podporu a jako poděkování tu pro vás mám slíbený ask. Jinak přeji všem veselé Vánoce 2022 a bohatého Ježíška. Ano, mám skvělé nápady k tomu, ale zatím ne, učinil bych tak zřejmě za 10 000 odběratelů. Už jsem tak učinil, jenže když jsem to udělal, tak se to podobalo jednomu kanálu Ninjago Fighter. No řekněme, že to vypadalo jako kopírování, ta červená zatím bude stačit. Popravdě, můj cíl na YouTube byl 1 000 odběratelů, což jsem nikdy nevěřil, že dosáhnu. Ale kdybych se měl dát znovu cíl, tak by to bylo 10 000. Jestli se myslím tak jako přes IT, tak si v mnoha ohledech pomáháme. Kdy máme neskody, ale každý máme jiný styl vydávání videí, ale osobně se neznáme. Ano, studuji, baví mě to. Nyní jsem v druháku a doufám, že to zvládnu. Ono přece, jen kuchařina není zrovna lehká. No dobrá, ale udělám to nejlepší jak po nejhorší. Red Notice jsem neviděl a Durst takže je na počtu. Samozřejmě Stranger Things jako první místo, první série, druhá, třetí, čtvrtá. BLB, Squad Game, S1, můj YouTube kanál, Šmoulové, Roblox. Přímě ne, neskoušel jsem tuhle návykovou drogu svým způsobem. Tak za mě, to je skvělý MLB speciální díl, ve stylu Shanghaie, připomíná to manga komiksy. Tak za mě je to Adrien a Marinette. No Adrien a Marichet, velmi těžká otázka. Tak já to vidím, ale řeknu to takto, je to Lila. No zní to zajímavě, spin-off Lady Dragon je skvělý nápad. No tak to bude tedy něco. No chtěl bych to zkusit, ne sice Adriana, ale třeba si zkusit nějaký ten dubbing nějaké postavy. No neříkám, že je to skvělá postava, ale ano, i ne. Od 10 let v první den, co to vysílalo na Disney Channel CZ. No vypadá to skvěle, ten styl je zajímavý. Je mi 17,5. No, třída už to není, ale jsem v druháku. Skvělá postava, díky ní je Gabriel ještě člověk. Tak samozřejmě. Bohužel. Za mě je to blbost. Problém je ten, že autorská práva v tom hrají velkou roli. Nehledě na blokaci epizod, by to nemělo smysl. Ano, Torču podporuju díky členství a supertrendy koukám také. Na tuto otázku neznám odpověď. Asi za 10 000 odběratelů zde na YouTube. 17 let. Bohužel, je to nesprávné, neexistují. Možná ano, kdo ví. Ano, viděl, není to nic extra, ale ujde to. Oboje dvoje, horory mám radši, ale i fantasy. No nevím, můj cíl byl 1 000 odběratelů, který jsem si dal, ale kdyby jsem si dal nový cíl, tak by to byl 10 000. Jen tyto, Avatar 1, Avatar 2, The Way of Water a Titanic a ještě pár dalších filmů. Jaro a prosinec, na jaře to krásně začíná a jsou Velikonoce a v prosince jsou svátky. Plus nový rok. Ovšem velmi rád. No jde o to, že mě 17,5 a tento kanál jsem zprávě vytvořil pro fans MLB, nehledě na fakt, že také obdivuji i jiné seriály, třeba jako je Sový dům. A rád bych dělal videa o tomto seriálu, tím chci říct, aby to byla komunita, která ví informuje jen o jednom seriálu, ale o víc. Tak záleží na Nurovi. Vše je možné. Já jsem chtěl vytvořit komunitu, který by český fanům se skupil a aby všichni měli ponětí o novinkách a vše, co se děje v seriálu. A mě to baví, jsem mnohdy rád, že takovéto videa baví i vás. Kdybych to měl brát v inspiraci od každého něco, tak je to třeba Toren ohledně vydávání novinek, tak třeba Olkus Miracles, polský youtuber ohledně seriálu MLB. Jenom bych chtěl dělat videa jako on, ale ne úplně stejná. Jen prostě inspirace. Ano, mám. No, mám v plánu vytvořit novou. Momentálně jsem zapomněl přihlasovat si údaje. Zprva jsem měl cíl 1 000. Je to těžké vybrat, asi téměř všichni. Včelí královna, ale Vesperia taky není špatný charakter. Bohužel nemám čas. Tak na 110% bych bral motýlí Miráku a brlčí. Kéž by to tak bylo. Bylo by skvělé, já osobně bych použil k dobru. Nejvíc bych preferoval motýlí, beručí a kočičí. Pro mě je to zklamání. Ale jsem rád, že první speciál nám představuje emocu a lásku. A mnoho z lidské říše. Jsem zvědavý na ostatní, nehledě na druhý, co stají domů. Nebo For the Future.
a postavit se sběratelovi. Bude to teda něco a nemohu uvěřit, že za měsíc vyjde tento speciál. Bohužel, nevím, oč jde. Oba dva seriály ano. Adrian Marine Felix, Gabriel Lila Chloe. Oba dva. Tak první série, druhá půlka, druhé série, třetí série a konec S4. Dělám videa. Motýlí, baví a hadí. Tak to je skvělé. Jde vidět, že Adrian ji přirostl k srdci a změnil jí. Ano, za 10 000 odběratelů zde na YouTube. S1, teda pátá série, epizoda 1, evoluce, 12, konalost a plus konalost emoce. To nevím. Jenom bych se mohli domluvit, ale záleží na něm. Ale dobrý nápad. Steak plus Toren. Hyperion. Co zatím víme? Bylo by to složitější, ale zkusím někdy sehnat slovenské titulky, což jsou dostupné na Disney Plus. Česko samozřejmě. Ano. Mám dva sourozence. Já jsem nejstarší, samozřejmě. No, za mě je to špatný způsob vydávání, ale bohužel některé epizody páté série ještě nejsou dokončeny. A zřejmě, klub nechce čekat, tak je vypustí. Za 10 000 odběratelů zde na YouTube. Lišaj je Monarch, Šarlatový Lišaj, Stínový Lišaj, Marinette a Adrian a možná i Luka. Určitě bych po nich pátral, dělal bych vše, co bych mohl, abych je získal. Ano, dělání videí, hledání novinek a vaření. Ovšemže, Marinette, Luka a Adrian, možno za 10 000 odběratelů. Můj cíl byl zprva 1 000, kdyby si chytal nový cíl, tak by to bylo 10 000. Tak určitě psa. Svíčková, svařák plus alkohol tvrdej. Ano, bratra plus sestru. Nic proti němu nemám. Každý děláme, co děláme, v různém stylu videí. Toto je vše. Přeji všem krásné Vánoce a snad se vám Ask líbil. Nezapomeňte na komentář. Pro další novinky mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu, kde uvádím všechny novinky, ale i někdy i něco z mého života ve story. Odkaz máte v popisku. Děkuji za sledování.